Vítáme vás u posledních dubnových Uniudálostí. Dnes s Magdalénou Jandovou. V pondělí začal festival vizuálního umění Brno Art Week. Připravila ho Katedra výtvarné výchovy Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity a TIG Brno. Na programu jsou různorodé výstavy a workshopy, ale také si návštěvníci mohou opět stopinku v galerii Pitevna, zacvičit si artovou rozcvičku se studenty Pedagogické fakulty nebo si vytvořit vlastní okrasnou houbu. To by se nestihlo. Domalovat klobouček, zalakovat a vyrazit do ulic. Věrné i pohádkové modely hub si mohli účastníci brněnského Art Weeku na workshopu Guerilla Mushrooming, pořádaném uměleckou skupinou Tupohlaví z katedry výtvarné výchovy, vyrobit, namalovat a následně také umístit do ulic Brna. Naším cílem je ozvláštnit město a nějakým překvapivým způsobem vlastně oživit ty ulice, a tak nás právě napadlo v rámci prostorové tvorby, že bychom udělali Guerilla Mushrooming podle Guerilla Gardeningu, kdy se vlastně umisťují zahrádky do ulic města, a nás právě napadlo, že bychom mohli udělat houby, což byla v podstatě náhoda. K výrobě hub se používá modelovací hlína a také technika kašírování, při které se novinový papír prokládá vrstvy lepidla. Následně se houby natřou akrylovými barvami a přestříkají laky, aby vydržely nápor větru i deště. Součástí projektu je i houbařův průvodce, mapa, podle které můžou zájemci hledat houby, které jsme umístili v okolí důležitých kulturních institucí, například galerií a muzeí. Houby jsou rozmístěné jak v úplném centru Brna, tak i v širším okolí, například v okolí fakult Masarykovy univerzity. Kromě workshopů nabízí Brno Art Week i komentované procházky, vystoupení, konference a výstavy. Účastníci se tak mohou těšit například na komentovanou prohlídku výstavy zahrady Mnicha Rabinoviče v Domu umění, víkendový fotografický workshop v Muzeu romské kultury nebo autorské čtení poezie pod širým nebem v Lužáneckém parku. Stejně jako v loňském roce se část festivalu uskuteční online. Z pohodlí svých domovů si tak můžete například každé ráno zacvičit art rozcvičku se studenty Pedagogické fakulty. Pro Muni TV Lucie Farkašová a Lucie Burjanová. Rádi bychom vás také pozvali na divadelní Munifest. Studentské spolky mají šanci představit svá vystoupení přímo na nádvoří Filozofické fakulty už 12. května. Svá představení uvedou divadelní spolky Svetr, Filozofické divadlo, Yosokoi Hanamaru, Divadlo Petra Cendelina, The Gypsy Wood Players a Fakultní divadelní společnost. 12. května uspořádá Filozofické divadlo divadelní Munifest. Spolu s dalšími 5 soubory se představí na nádvoří Filozofické fakulty na Arne Nováka. Přípravy na divadelní festival jsou už v plném proudu. Například univerzitní spolek Divadlo Petra Cendelina zkouší každý týden ve spolkovně, která se nachází ve staré budově Lékařské fakulty Masarykovy univerzity. Na Munifest připravujeme hru Americký sen, což je absurdní drama, které pochází z Ameriky. Teď jsou přípravy v plném proudu. Zkoušíme, dalo by se říct, půl roku, takže už teď to všechno vrcholí. Máme 2 zkoušky za týden, ale ono je to hodně o tom textu, aby člověk dostal všechen ten text do hlavy. Neměla bych si zapálit? Jen se neobtěžujte. Když jinak nedáte? Ne, nekuřte, vážně. Zahájení divadelního Munifestu bude ve 13 hodin. Divákům se představí Filozofické divadlo, divadelní spolek Petra Cendelina, Svetr, Yosokoi Hanamaru, The Gypsy Wood Players a Fakultní divadelní společnost. Správa kolejí a menz otevřela novou menzu v budově Pedagogické fakulty na Poříčí. Menza nabízí stravování pro studenty, zaměstnance i veřejnost. Škála nabízených jídel je opravdu široká. K dispozici jsou jak tradiční české pokrmy, tak minutky nebo například vegetariánská jídla. Kromě široké řady jídel minutového charakteru a jednoho či dvou vegetariánských pokrmů, zdejší kuchyně nabízí také rozmanitý výběr desertů, salátů, ovocných smoothies a nápojů. Studenti si můžou objednávat některá jídla dopředu, namátkově hovězí maso po námořnicku s jasmínovou rýží nebo vepřový vrabec se špenátem a bramborovým knedlíkem. Lze objednat i sushi set, který se dneska vlastně všechen prodal. Zbyde ale i pro ty, kteří si jídlo dopředu neobjednají. Možnost výběru zde mají i vegetariáni, pro které zde připravili smažený sýr s hranolkami či špagety s bazalkovým pestem a parmezánem. My jsme vegetariáni, takže jsem hrozně ocenil možnost dát si vegetariánské jídlo tady, což je pro mě hrozně super a bylo to teda výborné. A obzvláště cením pivko tady v jídelně, protože to vidím poprvé a za mě úplně skvělá volba.
Měla jsem vývar a špagety s pestem. Vývar byl moc dobrý, parádní knedlíčky, ale špagety byly trošku suší. Ale jinak jsem moc ráda, že tady máme menzu, je to skvělá změna. Mně se hlavně líbí, že to máme takhle blízko, že jako když má člověk hodinku volno a nedošel by nikam jinam, tak může jít sem. Menze o pedagogické fakulty od pondělí do čtvrtka otevřena mezi 11. a 15. hodinou. V pátky poté od 11. do 14.30. Pro Muny TV Lucia Farkašová a Alice Holáňová. Na Masarykově univerzitě startují přijímací řízení. Možnost studia se nabízí i ukrajinským studentům v nouzi, kteří chtějí i nadále pokračovat ve studiu. Univerzita je schopna přijmout až tisíce Ukrajinců. Je připravena i na jazykovou bariéru a pro studenty budou k dispozici intenzivní kurzy češtiny v různé délce trvání. Rektor, vědecká rada a další zástupci univerzity udělili ve čtvrtek 21. dubna dva čestné doktoráty. Vědecké hodnosti Masarykovy univerzity obdrželi Ross John Anderson v oboru informatika a Ondřej Křivánek v oboru elektronová mikroskopie. Náměstí Svobody zaplavili studenti stomatologie v bílých pláštích. Na preventivní akci ve Zdravém Brně Zdravý zub se zaměřili na osvětu o ústní hygieně. Jak si správně čistit zuby? Jak se vyhnout parodontóze? Nebo jak vybrat z nepřeberného množství ten pravý kartáček? Tyhle i další rady ohledně ústní hygieny nabízeli studenti zubního lékařství na Náměstí Svobody v Brně. Dále, co chceme u kartáčku, je hodně štětinek. To si můžeme zkontrolovat tak, že když se podíváme na ty štětinky, takže nevidíme skrz. Tím se nám ověří, že těch štětinek je tam dostatek. Zájem o konzultaci měli všichni, od nejmenších až po nejstarší. Kromě konzultace a věcných rad, studenti nabízeli i praktické ukázky, a to jak přímo na zájemcích nebo na zvětšených modelech. Já to dělám tak, že napřed si očistím tady ty vrchy a potom jdu tady takhle stírat, stírám to ze spodu a pak přejdu tady na ten vrch a stírám to z vrchu. Mladí stomatologové o zájem kolem jdoucích nouzí neměli. Už kolem poledne rozdali skoro všechny kartáčky, které si po konzultaci mohli lidé sebou odnést. A shrnutím našich sociálních sítí v podání Natálie Nečasové dnes opět končíme. Přeji pěkný den. Po třech intenzivních měsících strávených v drsných podmínkách na Antarktidě se expedice vědců z Přírodovědecké fakulty vrátila domů. Na našem Facebooku, Instagramu a YouTube se aktuálně můžete podívat na unikátní rozhovor s vedoucím této výpravy Filipem Hrbáčkem. Mimo jiné se náš štáb vydal i do tělocvičen. Nově pro vás natáčíme jednotlivé sporty, které Muny nabízí a které si členové naší redakce na vlastní kůži i vyzkoušeli. Fotky z fyzicky náročnějšího natáčení naleznete také na našich sociálních sítích. A v neposlední řadě bychom vás chtěli nalákat na právě připravované reportáže. V následujících týdnech například na 100. výročí botanické zahrady, přednášky a workshopy na téma sexuální výchovy organizované spolkem Uč to jinak na Pedagogické fakultě a na nové díly ze série Tour de Koleje. To je z tohoto dílu Uniudálostí vše. Budeme se těšit i dále.